Vezmu si kokosové máslo. Tak. Když to otevřu, dej to tam ještě tak zpátky. Jednorožec, poprvé. Pojď ty. Ty jsi... Užijte si tento desert. Ježiš, to bylo debilní. Sporák si nezapnem, když není zapnutý v pohodu. Aštar pistun, ty vole. Já nevím, jestli nechce čichnout, dobré. Tak počkej, už nechce? Nechce? Tak nechce. Tak, to je v poslední době hodně oblíbená příchuť. Nevěděl, co to je. Cukr? Ne, cukr tam není. Tam je nektar. Ne, cukr tam není. A co na to food blogger? Co ty? Šlo mi to hrozně dobře, to je super. A jmenuji se Bára. Řekni, co jsi dělala dneska ráno, co jsi dělala ke snídani. A koukej se do malíčku, musíš to třetí jesení koupit. Ale dneska ke snídani jsem měla smutý. Ale ty strašně volí, strašně to volí. Jo, dobrý. Určitě, když na kameru, tak tam. Ale hlavně na tebe. Aha, no jasně, tam družovou. Jsem byla, jak mě lísáš, hele. Já se k mě lísám, jo. Lísáš se ke mně úplně, na mě takhle tlačíš. Tak jo, asi no. Harošení tady. Podvědomá reakce. Jsi k tobě lísám tady. To je právě zase úplně. Mirek se tady drží ten odstup tu intimní zónu prostě. Hele, já mám pocit, že pořád jsem na stejném místě, tak možná jako kdo se k tomu lísá. Takže můžeme, jo? Tak možná tady, když se mi dá trošku ale tady. Ale chceš mi něco jiného na sebe třeba? Tak můžu. Tykat. Hele. Co to tady? Tak znovu. Dělej, třeba ještě jednou to zkus, dobře, sorry. Ano. To jo. Tímhle můj kokos změnil život. Ještě to řekni jednou, tímhle můj život. Pojďte se s námi také zapsat do kokosových dějin. Jede. To je moje první klapka v životě. Mám něco říct? Ne. Počkej, ale co já si teda to dělám? Já se tam fakt cvaknu a dám to bokem, jo? No. Jo. Říkám něco jako kamera jede, to říkáte vy. Ne, to si říkáme my, my no. Můžu zakrknout. Chutná vynikající smysl. Klap. Já si tenhle kokos dávám nejradši před sportem, ne, tak. Já si dávám nejradši tenhle kokos při sportu, anebo po party. To bylo úplně strašně divné. To bylo divný, jo. Fakt jako, že fakt už si nikdy nedáš. Ten cold brew? Ta káva je cold brew, je to indická arabika. Taková květinová chuť. Ježiš, nelekejte se. Paní, spadla se schodu, viděli jste. Ježiš. Tak. Já si ho nejradši osobně dávám. Se mnou! Jo! A tenhle kokos je totiž skvělý třeba po párty, když vás bolí hlava. Tak, si dejte kokos. 2, 3, 4, all the ladies on the floor. Používám ho třeba na palačinky místo javorového syrupu. Jsem úplně posekal jazyk. Javorový syrup, ne. Bylo to srozumitelné? Mám ho zase držet, nevíte? Případně s ním můžeš dosladit tykám nebo vykám, tam už mám Ježíš Maria. Já už vůbec nevím, kde jsem, jako.
Pojď si to stopnu. A ještě jo. Ale přiznám se, že mi to opravdu jako tam... A co nám na... Doporučuji určitě tu vodu. Doporučuji určitě tu vodu. Tak Mirku, máš už spolikáno? To je horké, já to nedám do pusy.